To ne. Líza je mrtvá. Ani s námi nevrátí. Ledaže... Táti, já nejsem mrtvá. Díky bohu, ty jsi živá. Ledaže... No tohle, je to, jako by ti udělali památník. Něco jsem upekl, abych tě potěšil. Musím Lízu schovat. Dále... Vzhledem k tomu, že Líza, jak bych to řekl, odjela půlnočním vlakem do Ústí pod Drnem. Díky za pivo, vočko. Ale než Líza umřela, nahrala tuhle kazetu, kterou bys měl slyšet. Milý vočko, kdyby se mi něco stalo, chci, abyste roztrhal tátův účet a nadal si cibuli v láku. Táti, to nejde. Ještě dál. Nalil si cibuli v láku do kalhot. No, mrtvý holce jsem ještě nikdy neřekl ne. Celý. Jo, ale pořád braň. Tomu říkáš modlitba. Já tě. To je ale vtipný titulek. Tyrák s kečupem najel do stánku z hamburgery. 6 mrtvých. Platíte vlasama? Jste šílenec? Luftwaffe. Ty dostanou vždycky pěkně nandáno. Táti, přepni to zpátky. Jo, to byl ten hoch, co se Líz nelíbil. Nelíbí. Za to můžeš ty. Tváříš se jako nevinátko, ale zblbnul jsi mi holku. Tobě žádná neodolá. Bylo to její rozhodnutí, pane Simpson. Promiň, co jsi říkal? Ztratil jsem se v těch očích.